Na videonovinky jste přispěli zejména vy, fanoušci rally. Děkujeme vám a také dalším partnerům, kteří nás podpořili. Je to takový jako návrat ke kořenům do autoškoly, něco takového. No? Přijeli jsme touto novou Škodou do Mladé Boleslavy, do města automobilů Škoda. Přijeli jsme na rally Bohemia, která vždy byla spojená se značkou Škoda. Letos tomu ale tak není a to je velká škoda. Je to ale lepší, než kdyby se rally Bohemia neuskutečnila vůbec, protože to by byla velká škoda. My věříme, že ta letošní rally Bohemia bude minimálně stejně tak dobrá jako tato nová Škoda. Vojto, pro tebe téměř domácí rally Bohemia, dosahoval jsi tady perfektní výsledků v historii a teďka s Pouličkem, auto čistý, nový, letos nevobuchaný. Jak se těšíš? Já se těším moc, protože teď jsme Sosnoví, byli jsme tady někdy na konci června už jednou, tak letos už po druhý tady, ale teď je to opravdový závod. Nám se ta Sosnová, ta volná povedla, tak doufám, že i na Bohemce budeme následovat těch minulých asi 20 let někde. Jsme napsali v tiskové zprávě, že to je můj 20. start za volantem. Ono to je 21., protože ještě start s legendou se Subaru v roce 2015. Takže Racing 21, 21. Přesně, vychází to dobře. Konkurence je veliká, to je skvělý, že tady tak jako jedou i zahraniční účastníci, za to jsme moc rádi. Startovní číslo nám dali hezký, protože jsme se tady umisťovali v první pětce a loni v mistráku jsme byli pátý, no tak kdyby zase z toho byla tady na Bohemce první pětka, tak bych byl nadšenej, no. Samozřejmě rok od roku stárnu, tak doufám, jestli udržím tu výkonnost a že to potvrdím, že mi to pořád ještě s tím autem jde a jsem zvědavej na Honzu Černýho, který samozřejmě má velké ambice a já mu fandím, aby byl v našem týmu ten rychlejší. Vojto, s tebou se dělají rozhovory krásně, zrovna jsem se chtěl zeptat na tvýho juniora v týmu, jestli jsi mu dal nějaký rady do života tady před Bohemkou. Tak rady mu určitě nedávám, to si myslím, že už má toho za sebou hodně, nicméně na testu, protože já jsem měl test v pátek na stejný trati, jako on potom v úterý, takže v to úterý jsem tam na tom testu byl a trošku jsme se bavili o tom, jak s tím autem zachází nebo jede Honza, jak s tím jedu já, nějaký odlišnosti v nastavení, spíš jsme to jako konzultovali, protože vždycky je dobrý jako si o tom popovídat, konzultujeme samozřejmě, jaký máme dojem z pneumatik, třeba na konkrétních teplotách, při konkrétních teplotách a na konkrétním druhu asfaltu, takže je to taková spíš jako opravdu navzájem, jako že si o tom řekneme, co jak to vnímáme a já doufám, že to bude ku prospěchu. Honzo, úsměv ve tváři. Počasí dobrý, asi to nebude tak klouzat jako tady na tom testu na Sosnoví, kde se ti příliš nedařilo. A jak se chystáš na Bohemku? Tak dobrý je, že o týden později se mi pak tady dařilo, takže v pohodě. Ne, já nevím, tak počasí, klasická Bohemka, ne? Teď je hezky a co bude večer nebo zítra ráno, to si myslím, že nikdo teď ještě neví, jestli bude pršet nebo nějaký tajfun, vychřice, tady je vždycky takový nevyspětitelný. No jdu právě za tebou, abys mi řekl, jaký pneumatiky. Jaký tam nedat. Ne, já musím říct, že loni se nám to povedlo, jako aha. I volba pneumatik a celkově ten závod, takže věřím tomu, že to bude letos podobný. Já jsem hrozně rád, že po té pauze můžeme být na závodech, že pořadatelé se, nevím, jak to mám říct slušně, že se nebáli uspořádat závod a že do toho šli. A jsem hrozně rád, auty tady spoustu, moc hezký aut, nálada dobrá, vložky krásný, moc se těším. Kam pozveš do diváky, když do servisu nemůžou? Tak asi k rychlostním zkouškám, ne? Já když se chodím dívat, tak radši jdu na rychlostní zkoušku, než do servisu, takže... A řekni nějaký místo, kam by se pozval, kde je to dobrý? Je to dobrý všude. Ale samozřejmě určitě to chce jít do těch diváckých míst a nedělat nějaký zbytečný velomeniny. Honzo, ty jsi takový moderní kluk, Facebook, Instagram a já jsem se na Facebooku teďka dočet, že bych měl pokleknout před černým, tak jestli to bude fungovat i na tobě?
tak pokliknout klidně můžeš, ale na mě to asi fungovat nebude. Ne. Ale když dáš bednu, tak já si na náměstí v Boleslavi potom kleknu. Tak jo. Honzo, tak je to tady Bohemka a pro tebe návrat do krásného, z mého pohledu krásného auta, který mu chybí pohon zadních kol a pár koní. No, chybí mu hodně koní a spoustu dalších technických fines, ale je to, jak říkáš, auto je to pořád krásný a já se na to závodění s tím těším. Je to výzva a oproti Focusu, který bych přirovnal k taxíku, tak tady se člověk nadře, je to takový auto pro mladý kluky. No. To je pro dospěláky právě tohleto. Uvidíme, no, jak nám to půjde a jak to bude s konkurenceschopností. Je to 18 let starý, no, tak takový veterán už. Tak Simon Jean-Joseph taky nebyl žádný junior, když tady s tím autem jezdil. Jak se cítíš mezi těma mladýma klukama, dvoukolkářema, který jsou hodně draví a hodně rychlí dneska s těma R2-kama? Tak teďka tenhle závod tady bereme opravdu jako nějaký zkušební, jestli to bude spolehlivý, jak vůbec budeme schopný s tím jet rychle, jestli to vůbec dokážu využít, aspoň nějak třeba za 3/4. Samozřejmě mladí kluci jsou dravci a je mi jasný, že nám nedají nic zadarmo, ale my s tím závoděním budeme zatím opatrný a uvidíme, na co budeme mít a jak nám to bude chutnat, protože na testu jsem najezdil asi 30 km a je to samozřejmě výrazně jiný ve všech ohledech a je to takový jako návrat ke kořenům do autoškoly, něco takového. No. Já osobně se na to hrozně těším a půjdu na tu rychlostní zkoušku a budu naslouchat takhle, jak se to ponese ten zvuk tady toho vysokootáčkového motoru. Tak tohle doufám bude zajímavý a aspoň nějakým divákům věřím, že se to bude líbit, protože je to přesně atmosféra 16, točí to 9000. Má to 6 kvaltů, takže je to takový fakt jako dravec, Ačko. A zvukový projev to má jako krásný, jo. To je jednoznačně. A je to široký, a je to kit, a je to správně. Wow, těšíme se! Tak Brouku, rok utek jako voda a my jsme zase na Bohemce a ty si zase z garáže vytáhl tady krasavce. Co dělá to auto, když nic nedělá? No, letos jsme zase fakt to nečekali, že tady budem a fakt jsme nechtěli. No, upřímně to od minulý Bohemky nevrčilo, respektive jsme to jenom oživili na STKčko a pak jsme zavrčeli v úterý s tím krátce v bělý a teď jsme tady. A co děláš ty, když nevrčíš se závodním autem? Tak já jsem asi jediný závodník na světě, který vlastně covid, mě to vůbec ten závodní program nenarušil, jedu plný program, takže já jsem v pohodě. Hele, jinak já se tady cítím normálně jak za starých časů, Venca s VRCčkem, ty s VRCčkem, Honza dohnal s kytem, to je dobrý. No mně to přijde taky jakoby fajn, já jako říkám, nás furt tíží, jako jak nejsou ty věci na to auto, tak se snažíme prostě šetřit ty kilometry, ale na druhou stranu zase stroje mají vrčet a to svezení tím je fakt furt zábavný, takže prostě mě to baví a tím, že se to jede takhle za barákem, tak jsme neodolali, protože furt se pereme opravdu s tím, jestli jako to trápit a bojíme se spíš, aby v tom nelouplo něco a my jsme to neměli třeba pojízdný, jo, takže zatím prostě to funguje, tak se na to vydrží a s Vencou a se všema prostě to je jenom taková perlička. Já furt mám tu dobu nejradši a přestože ty auta dneska prostě jsou moderní, hezký, rychlý, rychlejší, ale tohle je pro mě taková prostě jakoby věc, která mě baví a měl jsem možnost se svýsit těma modernějšíma, ale tohle je furt větší zábava. No, mě to právě taky baví, takže proto z toho mám radost. No a ještě by to chtělo toho Honzu Kopeckýho do toho VRCčka taky, ne? A pak už by to bylo téměř kompletní. No, ten je měkký, takže bychom jako fotři teďko vlastně všichni prostě vytáhli tohle. Já jsem pro, no, tak a něco vytáhne, něco snad mají, ne? A R2-ky mají pohár, tak by byste mohli mít VRCčka i pohár. Přesně tak, a lidi budou šílet, až se tam pustějí. My budeme šílet, ať to jede, ať to hlavně drží, protože když to bude držet, tak to bude všechno dobrý. Super, díky moc. Díky. Petře, je to tady tvoje první soutěž, velká soutěž s velkým autem. Jak se těšíš? Tak těším se moc samozřejmě, je to tady konečně. O trošku později, než bychom si všichni přáli, tak máme rok zpoždění, ale jsme tady na té Bohemce, jsme tady s R5-kou a všichni se hrozně těšíme. Tým vypadá pěkně, v tiskové zprávě jste psali, že důležitým pro tebe a pro tvoji posádku je to soutěž dokončit, jet, sbírat zkušenosti.
Tak je to tak, myslím, že je jasný, že jsme sem nepřijeli vyhrát, ba naopak, jsme tady hlavně kvůli tomu, aby jsme sbírali zkušenosti, nebudeme se nikam hnát, pojedeme si vlastní tempo a když nám to bude příjemný a půjde nám to, tak to bude jenom plus, ale vážně to tady letos o tomhle víkendu nebude. Ty máš za sebou seznamovačky a vlastně to jsou tvoje první seznamovačky, takovýhle velký soutěže dvoudenní, jestli se nemýlím, ne? Ne, nejsou, já jsem už loni vlastně absolvoval, že jo, Hustopeče, Bohemku, byli jsme na Kanárech, takže dlouhý seznamovačky nejsou úplně problém. A tak soutěž jako taková, jsou tady krátké rychlostní zkoušky, jak ti vyhovuje ten charakter? Mně ten charakter vyhovuje, myslím si, že pořadatel odvedl dobrou práci, jedou se stejné vložky jako loni, které byly krásný. Ten oproti tomu typickému složení té soutěže je to samozřejmě trošku atypický, protože je hodně krátkých vložek, ale mně osobně to sedí. Člověk si prostě kus sveze v obrovskou palbu, potom má zase chvilku pauzu a potom znova. Nejsou to prostě dlouhé vložky, je tady 1,23 kilometrová, myslím. A mě to takhle vyhovuje, charakter trati je krásný, nejsou to rozbitý tratě, ba naopak spíš to jsou jako takový, řekl bych, hezký asfalty, bude hodně vostopu okruhovou, takže pro mě úplně ideální. Začínáme tady Sosnovou, no a já ti přeju, ať se ti na celý Bohemce daří, tak jako se ti vždycky daří tady na Sosnoví. Jo, tak děkuju, teďka se posnažíme a uvidíme, já doufám, že nám to zítra a pozítří půjde. Díky. Filipe, tvoje první soutěž v novém týmu s novým autem a domácí Rally Bohemia, jaký je ten, a s novým spolujezdcem, nesmím zapomenout, jaký je ten mix pocitů, který teďka máš? Tak je zvláštní, je to nová situace, no, ale tak to nějak vyšlo, stejně jako Bohemka, nejsme zvyklí na to, že je první závod mistráku, tak víme, že ta situace je celkově jiná než ty předchozí roky, takže my jdeme do boje a chceme se poprat se vším novým, jak nejlíp umíme. A jsi rád, že to nový a ten boj proběhne právě tady na Bohemce, na soutěži, která je tvoje? Moje asi domácí, no, tak asi jsem rád, no, tak na sehrání s novým spolujezdcem hlavně i s novým týmem asi jakoby je to v vozovkách jednodušší tím, že tu soutěž známe. Ale na druhou stranu ty podmínky, to počasí asi bude podobný tomu loňskému, takže to bude zase nejspíš loterie a bude prostě potřeba pracovat od začátku jako sehraný stroj, takže uvidíme, jestli nám to půjde. Jaký je tým, jaký je auto? Auto ještě voní novotou. Jo, auto voní novotou, takže tam předpokládám, že toho využijem, že auto je nový a že nebude snad žádný problém, doufám. A jinak tým je skvělý, já si užívám tu spolupráci a doufám, že společně to dotáhneme k nějakým pěkným výsledkům. Tak my se těšíme a budeme sledovat ty výsledky třeba na EVRC Results. Třeba tak, já třeba taky tam. Díky. Petr Pavlát, duchovní otec letošní Rally Bohemie a nejenom letošní Rally Bohemie. Petře, jak se letošní Bohemka rodila? Vím, že to nebylo vůbec jednoduchý. No tak ze začátku se rodila celkem jednoduše, protože my jsme de facto na konci ledna už měli od všech obcí naštěstí povolení, dřív než vypukly ty problémy tady zdravotní, a tím jsme to měli jednodušší. Jednodušší to bylo po všech směrech tím, že my jsme vlastně to jeli stejně jako loni, takže kdykoliv jsem někam přišel, tak jsem jim říkal, je to stejný jako loni, změňte nám datum a můžete nám na to dát razítko. To si myslím, že víceméně zachránilo to, že vlastně se to dneska jede, protože kdybych jim to měl vysvětlovat, oni v době koronaviru na úřadech většinou nebyli, tak si myslím, že bychom to nedoběhali a neměli dneska povolení. No ale pak přišel koronavirus a pak taky přišla ztráta hlavního partnera. To jsou téměř katastrofické kombinace. Tak jednu chvíli jsme si mysleli, že to nepojedeme, protože samozřejmě bez těch peněz se to udělat nedá. Dneska ty lidi nebudou nikde nic dělat zadarmo. Nicméně naskytla se možnost, že rally zafinancuje mimořádně statutární město Mladá Boleslav, takže město se stalo partnerem, hlavním generálním partnerem Rally Bohemia, de facto spolupořadatelem, a pan primátor je naprosto skvělej a řešíme spolu všechno, co se týká rally. Tak děkujeme nejenom panu primátorovi a celému městu Mladá Boleslav. Petře, závěrem, krátký vzkaz fanouškům rally, co dělat, co nedělat. No, já bych chtěl říct hlavně, aby si to užili. A když si to mají opravdu užít všichni, tak se nesmí stát, že jednotlivec to někde pokazí a že nedej bože, bude stát někde špatně a že nám ho přejedou. Takže prosím vás, dodržujte pokyny pořadatelů, aby se nám nestalo, že kvůli jednotlivcům, těm ostatním všem budeme muset něco zrušit. Děkuju. Já taky děkuju a je to velká pravda.